Areál státního zámku v Litomyšli si vybrali jako jednu z lokací tvůrci hudebního projektu výtvarníka Jana Kunovského. Film se bude jmenovat Sirael a natáčet ho do Litomyšle na začátku října přijel štáb pod vedením režiséra a kameramana Martina Kubala. Ještě očucuješ, no. No, dobrý. Tento projekt vzniká dlouho, pan Kunovský ho nosí v hlavě už velmi dlouho, myslím. Teďka došlo k realizaci díky velkorysosti České televize. A o co v něm jde? Je to takové věčné hledání tvorby. Hlavní postavou je postava malíře, který neustále prochází celým dějem a snaží se zachytit ženskou tvář. A ta ženská tvář je symbol. Je to v podstatě takový ten boj o zachycení krásna. Já bych vzal skicu a prostě bych ji hodil třeba na zem. To je možná pravda. Vzít skicu, hodit ji na zem. Já vám jenom předehraju. Podíváme se, hodíme dolů. No, teďka se podívám na tohle, řeknu si, to je hrozná mazanice. Teď se podívám, kde mám štěpece. No tak to asi ví, kde má štěpece. Tak, pojďme si to zkusit. Ať je tady hodně zahuleno na pravý straně, ještě bych tam přihulil trošičku, prosím, pěkně. Tady pojďte zakouřit ještě ke kameře, jakoby. Za pravou stranu, no. Dneska točíme vlastně malířův ateliér, což je jedna ze stěžejních scén filmu. Není to bohužel baletní část, takže to není tak obrazově vděčné, ale toto je místo, kde právě malíř se snaží v procesu tvorby najít ideální tvář. Tak, jedu. Akce, prosím. Vy natáčíte v Litomyšli poměrně často, pravidelně festivaly. Je i to důvodem, proč byla vybrána tato lokalita? Právě proto, že točím v Litomyšli poměrně často, točím už pátý rok festival, tak jsme zvolili lokalitu Litomyšlského zámku i různých jiných exteriérů, které jsme našli v okolí, protože ta místa jsou ideální, krásná a vstřícnost zdejších lidí je opravdu nebývalá. Kromě zámeckého šenku si štáb vybral pro natáčení také obrazovou galerii, schodiště, zámecký salet a barokní divadélko. Právě zde se natáčela scéna bohatá na výtvarné a baletní prvky. Hodinový film má být hotov do konce tohoto roku. Tak, ticho, prosím. Jedeš, Petře? Ano, jedu. A hudba? K tomuhle projektu jsem se dostal tak, že s panem akademickým malířem Kunovským už jsem spolupracoval na několika jeho scénických projektech, například Balkony Národního divadla, a vždy to byla taková trojice: Jan Kunovský, Tereza Podařilová, která dělala choreografii, je to prima balerina Národního divadla, a já. Takže tento triumvirát platí i zde? Ano, tento triumvirát platí i zde. Jan Kunovský je autor výtvarného pojetí
i vlastně námětu. Tereza Podařilová je autorkou veškeré choreografie a mě už zbývá jenom to natočit. Tak, a můžeme. Takže ticho a hudbu. Můžu maskérky? Můžeme dodělat pusu? Musím říct to, že natáčení se chýlí ke konci, bohužel tady v Litomyšli. A je nám to všem opravdu moc líto, protože něco tak příjemného vlastně z toho štábu nezažil nikdo. Aspoň tam mě to všichni říkají. Je to zásluha samozřejmě například i manželů Piknových, s kterými už se spolupracujeme, pana Ládi Zemana, který je takový koordinátor, a dalších lidí, kteří se na realizaci tohohle projektu podílejí z Litomyšle. Pro nás je fantastické, že paní Kastelánka Sehnalová vůči nám má schovývavost, vstřícnost a ta spolupráce s ní je opravdu fantastická. Ticho, prosím, stále. Tak, pojďme. Jedeš, Petře? Jedu. Tak můžeme hudbu. Dobrý.